Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak zjistit PIN vaší platební karty v bankovní aplikaci George od České spořitelny. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci George a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, v dolním menu se ujistíme, že máme aktivní záložku Přehled. A pokud ano, zde sjedeme níž do seznamu našich platebních karet a u dané platební karty, u které bychom si přáli zjistit PIN, klikneme na ikonku tří teček. Tímto se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku Zobrazit PIN. Následně je zahájený celý proces zobrazení PINu ke kartě, takže zde klikneme na tlačítko Potvrdit, nyní z bezpečnostních důvodů zadáme náš PIN k aplikaci George a následně klikneme na tlačítko Zobrazit PIN. A tímto nám je PIN po malé chvilce zobrazen. Kdybyste si PIN chtěli změnit, můžete tak učinit v jakémkoliv bankomatu. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.